hlavou. Zavři opatrně. Klekni si, dosáhneš. Počkej, nez hnedka. Tak mi nestrkáš. Ticho, ticho. Ještě to vám trochu, stačí. Maminko. Nejste tu sami, co by je tatínek, až se vrátí. Maminko, prosím vás, ještě kousek chleba. Mě taky, maminko, prosím vás. Vem si ven. Tak co? Já nebudu. Nemám hlad. Něco byste měla. Tak aspoň Vojtíšek. Mambu, vám to zaplať, sousedko. Pojď, pojď jíst, pojď. Udělej mu místo. Leba. Nemocná? No arciť, pane nádvorní, v takovémhle prostředí si nemocí musí podávat ruce. Každá, kdo je to vůbec? Karásková toho zedníka. Co spát znešení na podzim vědí? A to musíš brát zrovna u nás? Na statku? Já nežebrám, pane nádvorní. Já jsem si vždycky svou práci zastala. Jenom co se trošku seberu. Tady nemáte co dělat, ženská. To já musím říct, jestli tu má co dělat nebo ne. Pane nádvorní, nebo můj muž. 30 rinských řádně platíme za tuhle komoru. A kdo tady s náma bydlí, to je naše věc. Cizí lidi nemají na statku co dělat. To pak není divu, že je tady pořád někdo nemocný. A proč pořádně nevětráte? Řekla se, že se musí větrat, aby bylo všude čerstvé povětří, jak nařídil tady jemnost pán. Větrat? Jak pak? Jenom se podívejte. Podívejte, ani otevřít se to nedá za 30 hrinských té panečku Láce. Myslíš si, že je to pro lidi, jemnost pane? Arci, že je to pro lidi. Ale pro dva lidi, nebo řekněme pro tři. Ale když vy máte každý kupu dětí, a ještě chcete vydělávat na noclehářích. Karáskovou jsem vzala z outrpnost, jemnost pane. A co jí dal pan apatikář, když se Karásek zabil? To jeho dům stavěl, když spadl z lešení. A co jí dal pan stavitel? A ty děti, jemnost pane. Ty jsou moje, vědí, a kdybych jich měla mandel, všechny je budu mít ráda. Kazdová. Však on pán Bůh dobře ví, proč nám svěřuje víc dětí než pánům. A můžou být rád, jemnost pane. Jednou stejně budou dělat na jejich. Kazdová, tak takhle jste s námi mluvila naposled. A ta ženská tě do večera pryč. Váš chleba nej, pane nádvorní. Říkám, ať je do večera pryč, nebo váš muž od pondělka nedělá na statku. Kam byste šla? Pošlu muže, třeba ho uprosí. Neuprosí. Však sama dobře víte. Pro dobrotu byste ještě o chleba přišla. Vojto, pojď.
chcete zůstat, maminko? Jestliže nás někde někdo čeká. Jozífek už ani nepláče. Musíte něco jíst, maminko. Třeba ten chleba. Nebo bramboru. Potřeboval by se napít mlíka. Půjdu někam vyprosit. Třeba na zámek. Snad mi něco dají. Maminko, neplačte. Neplačte. Prosím vás. Tak já už jdu. Já už jdu, maminko. Já už jdu. Kam jdeš? Co tu děláš? Co tu chceš? Do kuchyně, prosím. K panu kuchaři. Něco k jídlu vyprosit. A čí pak jsi? Jak ti říkají? Vojtěch Karásku. Nějaké mlsky. Co? Cukroví. Nebo co chceš? Něco, aby se maminka uzdravila. Maminka je nemocná? Kde bydlíte? Nikde. Tak to počkej. Paní kličíce, pan zprávy si vás přeje. A prý honem. Že přijdu hned. Čekat! Tu máš, na. Ale tu plachetku mi musíš vrátit, Vojto. Vrátíš mi ji? Vrátím. Poníženě děkuju, jemnost paní. Já nejsem žádná jemnost paní. A zítra můžeš přijít zas. Taky jsem měla takovýho chlapce jako ty. Vojtíška. Dneska by mu bylo 22. Čekat! Tady na zádech jsem to povolil. Knoflíčky jsem pošel trochu blíž. Teď to budou mít jako z Vídně, jemnost pane. No. Zdá se, čert, aby vzal tu novou módu, to vymysleli pro samé hubeňovy. Dobrý, Sikora. Dobrý je to. A i ohnout se můžu. No, dobrý. I do kapec můžu. Tady má. O tisíce rytík. Asi pal, dneska jsem v jednom kole. Usí vy služebníky, jemnost pane.
A kdyby zas cokoliv potřeboval jednu z pane... Sypal. A dříví dostane, přihlásí se u písaře. Pánu zaplatím, hospodě. Pánu zaplatím. Kalina! Kalina! Klepal a pak, abych na něj čekal. Všechna lístra má v pořádku? Do písmenka, prosím. A do Jesenice všecko v pořádku posílal? Na Cventlík, prosím. Dobrá. A nikomu o tom nevykládal? Nikomu, pane správce. Dobrá. Ještě musí Hajné oběhnout, aby panstvu zahráli fanfáru na uvítanou. Už jsem oběhl. Budou tu zítra o 10:00. Tak. Už oběhl. No, přál bych mu, aby Hajní za ním běhali a ne on za nimi. Snad už ho letos milospán udělá pojezdním. Nemůže věčně dělat písaře. To není žádné živobytí. S mou přímluvou může počítat. Děkuju upřímně, pane správci. Co takhle zaklepat plývová? No, když říkali honem, tak jdu honem. Kytky jsou všude? Za kytky mi ručíte? Kytek bude až do stropu. Však já vím, jak má pan Skoč do pole rád kytky. Jak to mluvíte o milospánovi? Ale pro mě zůstane pan Skoč do pole, jako když jsem udělala chůvu. Herr von Springenfeld, pamatujte si to osobo. Opakujte to. Ale však by mě hlavu neutrhl, Herr von Springenfeld. On ne, ale milospaní. Běda, jestli od zítřka řeknete jinak než von Springenfeld. A dost už o tom. Mám tu pro vás zvláštní úkol, prývod. Já vím, postýlku pro psa. Jak to víte? František, tedy pan písař mi pověděl, co panstvo psalo. Postýlka už je na místě. To jsem zvědav. Paní Kvičnice. Pana Klárka prý vám psala. Psala. A proč pak se ptáte? Nic, jen tak. Františku. To, co byste chtěl slyšet, o tom nepsala. A taky mi to dělá starost. Nebyla by první, komu hlavu popletlo, když přivoněl k panské službě. A co to prostě radlo? Plývová, jak to, že jste dala lněné prostě radlo? Pro psa? To jim není dost? Dejte tam nějaký batist. Když si to panstvo přeje, vůbec to trošku to vylepšete. Taková vymyšlenost. Hejčkat pejsky je dneska móda u šlechty. A jaká pak oni jsou šlechta? Koupil zámek, koupili titul. Pan Skoč do pole. Ježišmarja ženská, nechte si ty řeči. To je jedno, jak pán k tomu titulu přišel. Však má zas víc peněz, než některý hrabě. No, to má. Až mu to na rozum padlo. Ale to kvůli ní je najednou von Springenfeld. Tak už dost. Už ani slovo. Tak tam dáme batist. Aby to čubu netlačilo, až si bude drbat blechy. Jesus Marie. Maminko, podívejte se, co jsem dostal. A zítra prý můžu přijít zás. Josífek umřel. Co je? Co se stalo? Pane Bože, vždyť má horkost. Velikou horkost.
Tudy, pane doktor. Dobrý večer. Dobrý večer. Na chvilku se probrala, sotva jsem mu přivedl. A hned zas bez sebe. Račte. Můžeš spát, vybaj, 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 vybaj. No tak. Přišla dřív, dokud ještě. A to děťátko hledy umřelo jako ona. Proč nepřišla dřív? Bojím se, že Karásková umřela na choleru, paní Sikorová. Ježiši Kriste. Teď musíte dbát velké čistoty. Pořád si mýjte ruce a vodu musíte převařovat. A ty si necucej prsty. Kolik jsem dlužen, pane doktore? Za co, prosím vás? Nikomu jsem nepomohl. To je její chlapec. Určitě. To nejsou vaši příbuzní? Ne. A říkala jste, proč nepřišla dřív? Však najíst bych jim dala. Říkali na statku, že její muž byl zedník, že se zabil na stavbě. A potom už tak jenom živořila. S tím kojeňatkem. Co bude s tím chlapcem? Má někde nějakou přízeň? Říkali, že ne. No, co by s ním bylo? Když uživíme tyhle tři krky, uživíme i ten čtvrtý. Nemůže přece zůstat bez mámy a táty. Tady máte na pohřeb. Ne, to ne, pane doktore, jak vy k tomu přišli? Dovolte mi složit nejúctivější poklonu a vyslovit nejupřímnější přivítání od všech pokorných služebníků. Madam, milost, pane.
Jakou jste měli cestu, milost, pane? Děkuji. Tady je přece jenom jiné povětří. Víte, može. Co pak asi můj miláček, že vy? Jak pak přečkal cestu? Všechno je v pořádku, Vždycko, doufám, že budete spokojená. Dovoluji si co nejúctivěji přivítat, mamzel Sára. Postaral se o Žoliho. On. Oběd můžeme hned podávat. Pěkně vás vítám, pane Klárko. Děkuju vám, pane písaři. Jsem ráda, že jsem tady. Pro Boha. Žoli je pod vozem. Madame, to já ne, madame, prosím. To písař opustil. Nic se nestalo, madame. Ale mohlo se stát, Vinešiko. Miláčku, pojď sem. Neboj se, ty moje štěstíčko moje. Nechal to. Ještě by to všechno rozsypal. To jste tomu dal? Mít proti sobě mamzel Sáru. Dovolíte, pane Klárko. Klárko. Maminko. Tak co? Děkuju. Tady to můžete položit, pane písaři. Pane písaři? Františku. Líbí se vám služba u milost paní? Líbí. Takže raději chcete s milost paní po světě jezdit, než byste... Ne. Nechci jezdit po světě, Františku. Chtěla byste tu zůstat, panu Klárko? Tak už se nebudete ptát, co Klárka píše, víčte, Františku. Nebudu, paní klíčnice. A věru, kdybych už konečně byl tím pojezdným, našel bych v sobě kuráž poprosit, abyste mi Klárčinu ruku takhle na do smrti svěřila. No, jestli má Klárka ráda upřímného, poctivého člověka, i když třeba neumí mamzel Sáře políbit ruku, tak... Maminko. Jen si pobroukej, broučku, no, tak. Bude se ti tu líbit, monsieur Joli? No, já si odpočím, tak. To bylo nějakého trmácení, viď? To je roztomilý pejsek. Ani paní hrabinka neměla tak roztomilého pejska. Na psech se nedá šetřit. Paní hrabinka taky nešetřila. Dokonce ve své závěti stanovila pejskovi doživotní rentu 500 zlatých. Pro případ, kdyby zemřela. Opravdu? Žili by si to jistě taky zasloužil. Jen si račte představit, madam, že by se tady někdo o Žolího opravdu postaral, kdybyste... Nedej Bůh. Máte pravdu, Sáro. Nebudou ho mít rádi. Tak jako nemají rádi mne. Ach, tak jsem to nemyslela, madam. Vždyť... Milost pán
naplní všechna vaše přání s takovou láskou. Pane Záro, vy nejlíp víte, jak jsem sama. Líbí se ti, Kateřino? Nelíbí. A ty si nedokážeš odnavyknout říkat mi Kateřino, což? Já... To je tak přízemní. Jako bych z chléva vyšla. Kdež pak? To bych ti říkal, Kačenko. Však to je mezi čtyřma očima. Na veřejnosti... Na veřejnosti se... mi zase tykáš. No, je... Jak to vypadá? Posledně u barona Rozinola. Já myslela, že se hambou propadnu. Ale nepropadla se, jsi tady pořád a to je dobře. Drahoušku, co je to s tebou? Těšil jsem se, že nám tady bude dobře. Mohu něco napravit? Kde je tvůj komorník? Josef jel do městečka obstarat ty prášky proti bolestem. A pak zajede do Jesenice, což? Budiš. Před tebou z toho nedělám tajnost. Svým povinnostem jsem vždycky dostal. S velkou pečlivostí se staráš o tu Jesenici. Kateřino. Katrín. Co se to s námi stalo? Proč už to není jako dřív? Když jsme začínali s 200 rýnských. Tehdy jsi mě snad ještě miloval. Kačenko. Ne. Dneska mám 200 rýnských kapesného na měsíc. Možná víc. Ale rád mě nemáš. Ne. Prosím. Adam, prosím za prominutí, že ruším. Ale žolí. Co je s žolím? Nechci papat. Je. Žolí, drahoušku, vem si kousek. No, vem. No, jestli to není z toho strašného leknutí. Z jakého leknutí? No, vždyť ho málem přijel kočár. Ovšem, ten nemožný písař. Doufám, že ho i hned propustíte, monšer. Proč? Chci ho udělat pojezdným. To by byla úplná ironie. No, no dobrá, dobrá, omluvte mě, madam. Už ani stehínko nechce. Musíme poslat pro doktora Sáro. Mios, pane. Byl jste v Jesenici, Josefe? Byl, Mios, pane. Všechno je v naprostém pořádku. Není nemocný? Kluk jako řípa. Zrovna pískal na píšťalku. Pískal? Pískal na píšťalku jako drost. A tohle? Prosím, nakreslil. Ukažte. Nádherné. To je jako živé, víte, Josefe? Ano, ano, jako živé, milost, pane. Třeba tady ta kráva. Ta je trefená jako od malíře. To je, prosím, kočka. Jak to kočka? Jeníček říkal, že je to kočka. No, ale že je to kočka. Co pak by kráva mohla mít takové fousy, co? Moc hezky tu kočku trefil. Bude to šikovný kluk. Co myslíte, Josefe? Je to jistá věc, milost, pane. Trošku bych přisolil. Vojtišku, přines tatínkovi sůl.
Vojto, podej taky mamince. To není moje maminka. Ale mám tě ráda jako maminka, Vojtišku. Ale já vás tak rád nemám. No to ani nemůžeš. Ale my tě máme všichni tu zde rádi, víš? Chceš si taky přisolit? Umřela na choleru. Teď mi to doktor potvrdil. Já s ním mluvil, není to ani dva dny. Taky jsem se nechal hned prohlídnout. No, vždycky jsem to říkal. Jestli ta nemoc přijde až k nám, že za to může ta holota v těch ratejnách. Když jim něco řeknete, hned máte na míse. Plaťte nám líp. To vám řeknou do očí. No tak to známe, co? A z čeho bychom jim měli víc platit? Bože. V Praze mi řekli, že obilí půjde nahoru. Ale nic. Já mám 200 korců ležet při hotově. Ale snad bude líp, pane radní. Slyšel jsem, že na Budějovicku moc potlouklo. Šlo prý to až do Rakous. Opravdu? Oh, no vida. Jenom aby nám se to vyhnulo. Tak, tak. Jen aby nám se to vyhnulo. Tak co? Zdravá. Zdravá jsem. Jako křepelka. Ano, z dobré stravy je člověk silný a odolný. Hůř je těm, kdo musí být naživu z vodové polívky a trochy brambor. Ale proč to pořád připomínáte, doktore? Opravdu, doktore, to máme tady všechno vzít a odnést tímto? To není třeba. Ale máte-li upřímný úmysl tu choleru zastavit, pane statkáři, měl byste pro ty chudáky něco udělat. I velevážená městská rada by měla nějaký groš věnovat, aby se jim na stravě přilepšilo. Herein. Přijel sluha ze zámku. Schání pana doktora. Ať čeká. Já jsem skončil. Uctivě se poroučím. Moc li pak psal? 2 zlatky. Panečku. Ale na to my nekoukáme, když jde o zdraví. A chudé prý léčí zadarmo. Maso jim snad budeme kupovat do ratejny, ne? A nebo péct koláče. Aspoň nějaké polívky jim budeme muset vyvářet a trochu toho chleba. Ostatně je to taky kus křesťanského milosrdenství. A proto v případě mé smrti určuji roční rentu 500 zlatých svému psu Žolimu
Vyď, můj zlatíško. Z níž bude obstarávána jeho obživa. Psal? Má to? Ano, prosím, madame. Ano, ti to mnoho. Jeho obživa. Dále, rovněž moje komorná, mamzel Sára Schmidt, obdrží roční rentu 500 zlatých, tak dlouho, dokud bude pes Žoli naživu, vyti můj sladký, sladouský, a ona o něho bude pečovat. Pardon, madam. Doktor už přišel. Že prosím? S tím zajde za notáriusem, ať to připojí k mé závěti a pak ať nás navštíví. Ano, madam. Joli, ty jsi nemocná. Dobrý den, přeju, milostivá paní. Dobrý den, doktore. Vy jste tu nový, že? Posaďte se. Pokud jsem dobře rozuměl vaší komorné, milostivá paní, byl jsem povolán k vašemu pejskovi. To nebude znamenat rozdíl v honoráři, doktore. Joli přestal jíst. Nic mu není. Jak to? Proč tedy nejí? Naposledy dostal po cestě trochu husích jater. Ani houstičku si k tomu nevzal. Je to snad nezdravé jídlo? O, to je tuze zdravé jídlo. Nechte ho trochu proběhnout a pacientovi se zas vrátí chuť k jídlu. Proč takovým tónem, doktore? To jste vždycky tak rychle hotov s diagnózou. Někdy ještě rychleji, milostivá paní. Víte, když přijdu k chudákům hladem ze sláblým, tu stačí k diagnóze jediný pohled do prázdných talířů. Horší je arciť takové chudáky z hladu vyléčit. A na to už medicína nestačí. Míníte to snad mě vyčítat? Zámecká čeleď hlady netrpí. To vás ctí, milostivá paní. K čemu tedy ta ironie? Jestliže potkáváme denně 2 nebo 3 případy cholery, pak neračte se hněvat. Nejsem otřesen tím, že váš pejsek po husích jatýrkách odmítá holubí stehínka nebo telecí mozeček. Proč mi to vykládáte? Já nikoho do bídy nepřivedla. A kdyby Žoli chtěl třeba jen samé ústřice, tak bych mu je opatřila, protože ho miluji. Láska je překrásný cit. Řekl jste pravdu, i když se mi v duchu posmíváte, doktore. A jestli mi nějaký čeledín závidí bohatý stůl, věřte, že i já mám co závidět. I třeba těm nejnůznějším. Odpusťte. Nemám tušení. Nemluvte o tom. Ale jestli jste měl na mysli lásku k bližnímu, tedy vám pan důchodní může ukázat, kolik každoročně platíme nemocnicím a siročincům. Ale je-li vám to málo, tady máte něco pro zdejší chudy. Vezměte si to všechno. Vy budete vědět líp, koho podělit. Nebo jste se urazil? Na to nemám právo. Děkuji vám za ně za všecky. Mamzel, pan doktor odchází. Správce, ať mu vyplatí honorář za návštěvu.
co, doktore? Vy máte ale bolesti. To je móda tady u vás na venkově. Proč pak se paní von Springer fertne po ruku? To nedělám. Chápu. Nějaké měšťanské fiflence, ale naší milost, paní. Políbení ruky beru jen jako projev nejvyšší úcty. To byste tady asi těžko mohl někomu ruku políbit. Někomu přece. A komu? Smím-li vědět? Mamince. No, počkejte, počkejte, ženský! Jedna po druhý! Na všechny se dostane! Rychle do rady! Co je, ukaž, co si dal. Tak, pane nádvorní, snad bychom mohli začít, ne? Potišková, 6 žejdlíků. Nechte být, jako by se stalo. Každová 5 žejdlíků. Děkuju moc krát, jim dospaní. Ne. A to v mém případě už něco znamená. Navštěvovat přátelé jen proto, abych utekl z Prahy před cholerou Nofitou. Ovšem přiznávám, že cíl mé cesty byl poněkud egoistický. Ovšem ušlechtile egoistický. Váš bankéř patrně onemocněl. Ale ne, vůbec ne. Chtěl jsem přece zase jenom jednou vidět Madame de Springfeld. Já se kají z tohoto svého sobectví. Jste milý jako vždycky, barone. Madame, dovolíte, pardon. Jolie je tady. No, charmant. Smím se zavděčit? Ne, prosím vás, ne. Paštiku špatně tráví. Má pak těžké sny. Raději ho odveďte, Sáro. Musí si počkat na jehněčí. Charmant. Je to rozkošný pejsek, nespa. Z naší vinice, barone. Stačí? Prosím. Tak. Díky. Děkuji. Velkšene formen. Moje panská byla se mnou, milý barone. O, pardon, já zapomněl, že jste byli ve Vídni. Tak na zdraví. Mě ovšem velmi líto, že jsem nemohl být s vámi. Já jsem byl tak To je pro psy? Pro lidi. No, víte, že si nemohu vzpomenout. To nevadí. Ale to se snadno řekne, myslím, že jste na mě vzpomínal. Jestli to neříkáte každý. Ne, signorina Sara. Come se dice srco? Srdce, srdce. Pardon, srdce, to věděla, na koho vzpomínala, Davero? Pusy. Tu máš, Vojtěch. Zaplať pambu. Děkuju moc krát, jemno, slečno. Ani neochutnáš? Až nám to maminka rozdělí. To je dobře.
Tak běž. S pánem Bohem, jemnost, slečno. O, můj barón, ani vy mi nemluvila. Všecko na dluh, l'appartamento, kvartiro na dluh, cavallo, kuňa, na dluh, i víno na stůl, všecko na dluh. Jak to může všechno skončit? Ostuda, veliká ostuda, jako barak. O, můj barón potom ale zrčí to, kapiše, k vojaci. On slíček generál. Ano, a co vy? Já? Co bude s vámi? Já? Cadere in miseria. Já na ulici. Jezusko. O, signorina Sara, vy tak hodná, že mě brala do srdce. Šoli je pryč! Co je, Kalina? Prosím za prominutí, že panstvo vytrhuju, ale přiběhli ze statku, že prý se tu někde potuluje vzteklý pes, tak jsem si dovolil pro jistotu. Joli. Kde je Joli? Joli! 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 Jezusko, kde? Mamzel, kde je Joli? Kde je Joli? Ne, pryč. Ne. Ne. Kateřino. Pejsku, co tu chceš? Tohle bys chtěl. To já ti nemůžu dát. To je pro nás, pro všechny. Jak ti říkají? Vojtěch. Doktora hned přivezou. Jak je vám, brahoušku? Ať najdou Žolího. Rychle, než se mu něco stane, ať ho najdou. Každému dám, co bude chtít, kdo mi přinese. Mám se, Sara. Žolího, ne. Já přisahám, to nebyla moje vina. A čí tedy? Moje snad? Její. Vytala se mi z ruky a utíkal za ní, protože nesla tu paštičku. To není pravda. Mamzel vůbec nedržela řetízek v ruce. Joli byl uvázaný u pořezu. Uvázán? Jako sprostý pes u boudy? Mada. Taková hanba. On musí přinést Žolího k milospaní. On povídá. Ale Žolího zachránil tady Vojtěch. Chcete být pojezdným? No tak. Však hoch nepřijde zkrátka. Tak. Sypal. Tu máš. A počkej tady. Dostaneš půlku berana.
srdce moje. Srdíčko zlatý. Nic se ti nestalo, ne? Nestalo. A tady, madam. Tady je jeho záchrance. To vy? Máte můj dík, pane písaři. Ty moje štěstí. Nemilostivá paní. Já jsem Žoliho jenom přinesl do zámku. No neboj, zachránil ty jsi moje největší láska. Jaký chlapec? Co se stalo? Pejsek se ztratil. To snad mám jít hledat? Už ho zase našli. Má zase přestal papat. Madam z toho omdlela. Radši prosím tudy. To jsi tedy statečný chlapec, Vojtěchu. Jiný by vylezl na strom a o víc by se nestaral. Když ten pejsek tolik kňučel. Zasluhuješ odměnu. Prosím, milost paní. Milost pán už mi dal 2 zlatky. Chtěl by ses o Žoliho starat na pořád? Chtěl bys zůstat na zámku? Měl bys pěkné šaty. A hlad bys nepoznal, Vojtěchu. Až co řekne tatínek? Kláro, vždyť jste říkala, že je úplný sirotek. To není pravda. Já mám tatínka. A i maminku. A mají mě tuze rádi. A taky mám sestřičku a 2 bratříčky. Víte, pane doktore. Ano, má zase otce a matku. U krejčího síkory našel domov. Přeju dobrého dne. Mohu nějak pomoci, milostivá paní? Měl byste, madam, co nejpečlivěji vyšetřit, doktore. Tak se zeptej tatínka Vojtěchu a zítra přijďte oba. Taková příležitost, Kalina. Už mohl být pojezdný. A takhle si to pokazit. Zlobíte se, Klárko. Dobře jste udělal, Františku. Že jste pravdu pověděl. Nože? Žádné zjevné choroby jsem nenalezl. Ale jste velice přecitlivělá se sklonem k častému pobouření mysli. Mesi. To si o mě myslí jistě i manžel. Bere to bez pochyby svůj původ v vašem trvalém neuspokojení citu. Tedy už i nějaké klípky jste vyslechl. Vaše manželství je bezdětné. A vaše přecitlivělost asi počala tam, kde jste si bez děky začal klást vinu za to, že nemáte děti. Ale příčina může být stejně tak v panu manželovi. Arci, že může. Ale ještě jste nevyslechl dost těch klípků, milý doktore. Nestavěl jsem se do role zpovědníka. Jen jim buďte, co to máte slyšet od jiných. Před 8 lety po takovém menším rozladění jsem odjela na celé jaro do Itálie. No a můj manžel s jednou zdejší sluštičkou, já se to dozvěděla teprve loni, mamzel Sára na to přišla. Ta holka prý umřela při porodu. A ten parchantek, Jeníček se jmenuje, tak ten je na vychování v Jesenici. Věříte v Boha, milostivá paní? Je to určitě lepší, než věřit těm rozumářským bláznům z Frankreichu. Pojďte. Tak si račte vzpomenout, že před Bohem jsou si všichni lidé rovni. Že lidé byli stvořeni k obrazu Božímu, ne psi. Co si to dovolujete? Vy jste mi určila roli zpovědníka. Mlčte! Já nestojím o vaše rozhřešení. Tedy
Aspoň jako lékař jsem povinen vám říci, že nenajdete klidu, dokud neodpustíte. Odpouště takové pokoření, kdybych byla stará. Ale snad jste mě prohlédl dobře, ne? Vyměnit mě za nějakou kuchtu! Jenom proto, že chtěl mít dědice, tak ho má. Tak ho má, ale už nemá mě. Protože mě na světě už jenom měla tahle němá tvář. Jděte už! Jděte! Chtěl jsem se jen zeptat, doktore, ta cholera, co se tu objevila, zda se taky nerozšířila po vesnicích? Do Jesenice ještě nepřišla. Děkuji vám za stručnost. Ale není zažehnána. Lidé, kteří se nikdy dost nenajedli, jen těžko mohou vzdorovat nemocem. A nejen choleře, taky souchotinám, neštovicím. Říkáte to tak, jako bych já na tom mohl něco změnit? Každý může, podle svých možností. Slyšel jsem, že máte pověst sociála. Stačila by mi pověst rozumného člověka. Já se taky považuji za rozumného člověka. A jako takový shledáváte spravedlivým svět, kde valný díl lidských bytostí žije jen z ruky do úst? A pár psychopasů se krmí ze zlaté mísy, to jste chtěl říct. Ano. Bylo by zapotřebí lidskou společnost postavit na onačejších základech. Mám 3 fabriky. 4. stavím. Platím mzdu 800 dělníků. Kdybych každému dělníkovi přidal jen půl krejcaru denně, budu bankrot. Protože konkurence bude nabízet v tu chvíli lacinější kartou než já. A těch 800 lidí už nedostane ani tu svou hubenou mzdu. Víte, kolik stojí bochníček chleba? To opravdu nevím. Nedivím se. Stojí čím dál víc. Je-li špatný rok jako letos, obilí podraží. A je-li úrodný, statkáři a spekulanti zadržují obilí v sýpkách, aby je nemuseli prodat levně. A lidé mají pořád prázdné žaludky. Já přece nespekuluji s obilím, doktore. Vím, vy jenom s kartounem. Vás se to vůbec netýká, co jsem říkal. Promiňte. Poslyšte, doktore. Vy se mě líbíte. Já byl zrovna takový, když jsem začínal. Taky jsem tvrdě prosazoval svou. A vy taky otravujete a otravujete, dokud se v člověku nepohne svědomí. No tak. Netvářte se tak. Vyhrál jste. Co potřebujou? Řekněte, co potřebujou. Kdo? Ti vaši chudí potřebujou mouku, hrách dostanou. A nebo si troufáte mě umluvit, abych dal porazit ještě tucet jalovic? Kujte železo, dokud je žavé. Johanko. Nerozmyslel jsi s tou Vojto? Půjdu na zámek. Budeš tam mít lehčí živobytí, viď? Co pak? Nelíbí se ti u nás? Jak pak by se mi tu mohlo nelíbit? Tak proč chceš od nás? Musím. Jak to, že musíš? Proč bys musel? Myslíte, že nevím, že Johanka už potřebovala nové boty, ale zatím jsem je dostal já.
A Vavřínek už má kalhoty celé prošoupané. Ale tatínek ušil nové pro mě. Však ušiju i Vavřínkovi. Až zase kousek sukna někde ušetřím. Snad si proto nemyslíš, že bys nám byl na obtíž, Vojto. Vy byste to neřekli. Pán Bůh by nás musel potrestat, kdybychom měli říct, že jsou nám naše děti na obtíž. Ale já přece... Mlč, Vojto. Ale když bych byl na zámku, můžu vám lecos přinést. To byste nevěřili, co tam od každého jídla zbyde. Tak proto bys chtěl na zámek. Tak pro tohle bych tě tam nepustil, Vojto. Jen proto bych byl svolný, že bys panské služby možná našel na čejší živobytí. A pan písař Kalina napovídal, že by tě přiučil latině. Seš prý bystrý chlapec. A že bys mohl jednou i písaře zastat. Ale kdyby se ti tam nemělo líbit, Vojto, tenhle talíř a lžíce zůstanou vždycky tvoje. To byste pořád zůstal můj tatínek? A vy moje maminka? I kdybych byl na zámku? Vojtíšku. Vojtěchu, kdo tě takhle vystrojil? Tatínek, prosím, to milost paní poručila. Takhle poručila? I klobouk? Ano, prosím, milost pane. Pan baron to ráčil vymyslit a milost paní poručila. Vidíš, žolíku. I mého spánovi jsem pro smích. To byl skutečně váš nápad, madam. Udělat z toho chlapce směšnou opici. Své páže si budu oblékat, jak budu chtít. Dokonce páže. Snad nemáte v úmyslu brát ho sebou do Itálie, abyste kolem sebe budila pozornost. Přesně tak. Mamzel. Dobrodění pro sirotka. Rozuměl jsem jinak tvé dobročinnosti. Myslel jsem, že mu chceš dopřát slušného živobytí. A trochu toho vzdělání. Písař byl... Prosím tě, nemluv mi o písaři. A nepleť se, prosím, do mých záležitostí. Albert je můj a já si s ním poradím sama. Tak už Albert. Ani jeho jméno jste mu nenechali. Jste taky baronův nápad. Nemůžu na něj v Itálii volat Vojtěchu, to doufám uznáš. Ale to vystrojení ho přece zesměšňuje, ponižuje. Proč to děláš? Máš podivně vytříbený soucit k dětem. Nezdá se ti? Dobrá. Starejme se každý o své. Ale chci tě upozornit, že já zase rozhodnu o písaři Kalinovi. Bez ohledu na tvůj protest. Od zítřka bude pojezdný. Chápu. Málem nechal přejet Jolyho kočárem, že? Ne, proto ne. Ale protože je poctivý člověk. Jedině na něm bylo, jestli ho budeš považovat za Jolyho zachránce. Ale pověděl pravdu. Mám kolem sebe rád lidi, co mluví pravdu. Madam? Stará se aspoň o Jolyho dobře, ten chlapec? Albert? O, ano. Arciže... Co je? Nic. Jenže si ho už počeštil. Říká mu Jolyku. A pan Žak mi pověděl, prý je viděl na procházce.
Žoliho očichávali vesničtí psi. A ne. Ano. Samozřejmě k žádné důvěrnosti nedošlo. Ale i tak to urazilo cit pana Žaka. Je to velice distingovaný člověk. Toho by měla madam získat do své služby. Byl dokonce u císařského dvora. Ale princ, jeho pán, zemřel. A tak si ho vzal baron Rossignol. No. Ale baron se ho přece nevzdá. Pravda. Monsieur Jacques dovede být velmi věrným. Ale někdy hlas srdce je mocnější. Rozumím dobře. Monsieur Jacques a vy? Mám blahopřát. Merci. A vy tedy myslíte, že by Herr von Springenfeld přijal pana Žaka za komorníka? Bohužel, to si nemyslím. A že bych tedy já? Ale já mám přece vás, Sáro. V tom případě bych se ráda spokojila službou panské, madam. Ale to zase mamzel Klára. A její matka dělala pánovi chůvu. To bude těžké. Ale něco vymyslíme, Sáro. Nějak pana ze Springenfeldu obměkčíme. To by madam musela nejprve ohledně toho chlapce ustoupit. Nikdy! Kterého chlapce myslíte? Přece toho sirotka, Alberta. Ach tak. Ale jak ustoupit? No, neračte se na mě horšit, madam, ale mně to všechno ukazuje, že milost pán... Co milost pán? No, že milost pán jaksi proto s takovou péčí o toho sirotka dbá, že mu asi tohle vobočka z Jesenice připomíná. Ne, madam, to jsem nechtěla. Prosím, potrestejte mě, že jsem to řekla. Madam. Sáro, dobře jste to řekla, vždyť to je pravda. Nikdo mě tu nemá rád. Nikdo. Já mám jenom vás a Žolího. Madam. Poběž. Žolíku. Žolíku. Cítíš se dobře, Katrin? Máš podivné oči. Jeďme.
delikát. Strakně, když čekám tak milého hosta. Máme celé odpoledne pro sebe. Proč si dala zastavit? Jeďte přes Jesenici. To je zajíčka, milost paní. Nerozuměl jste. Vypadáš zdravě, drahoušku. Nevím, jestli jsme na ten lov měli jet právě dneska. Neboj se, vydržím. Žena dovede vydržet hodně. Ale proč... Proč chceš jet právě přes Jesenici? Snad, abych trochu účasti měla na tvé... Na tvé dobročinnosti. To je Jesenice? Ano, Jesenice. Pak jsme tady na místě. Katrin. Katrin, co to má znamenat? Ale vždyť ty máš horkost, drahoušku. Nedotýkej se mě. Nedotýkej! Musíme se vrátit. Dobře, škudím dětem pár krejcarů. Kateřino. A nebo ti vadí, že by taky mezi nimi mohl být tvůj syn? Co to ano, mluvíš? To ti vadí. Kateřino, obraťte. Taky vadí. Obraťte, zpátky na zámek. Přiznám se vám, jaká rasinorina, já bala, že by u madam upadla v nemilost. To je pravda, však jsem taky málem o to místo přišla. Jenomže já vím příliš mnoho. A taky o milost pánovi. Ale ne. No povídala. Ne. Jen to vám mohu povědět, milí příteli, že takové místo, jaké mám tady, zuby nechty si budu držet. No? Však jsem si taky hezkých pár set zlatých nahospodařila. A Boh dá ještě nahospodařím. Opravdu? A vy byste svoji situaci na dobro spravili, milí příteli, kdybyste se dostal do služby k lidem, kteří jsou zvyklí o 10 rinských vejš peníze počítat? Ne, to je jen moc krásná sen. Nemusel by to být jenom sen. Moje přímluva u madam platí. Arci, jen za blízkého člověka bych se mohla tak přimlouvat. Davéro? Opravdu by jas měla doufala? Okamžitě obraťte pro doktora. Musíš na tu lehnout, drahoušku. Celá hoříš. Půjdu sama. Chci být sama. Pošlu ti aspoň Klárku. Ne, Sára mi pomůže. Když jsem mi pověděla, že jste sloužil u císařského dvora.
Taková fabrikantka, co si dala titul koupit, ta je celá šťastná, když se může o někoho z panského domu jenom otřít. Ale jak vy to udělala, aby ta Klára propustit? To už jsem zařídila. Ne, ale jak? Jen si počkejte. Ne. Já to chtěla vědět, subito presto. Madam se ztratil zlatý prsten z perlou. No, a ten prsten se najde v Klářině šatni. Voilà. Objedla vtipná nudle. Oh, říká se vtipnou kaší. Kaší. No ale co když se ten prsten nenajde? Arci, že se najde. Najde? Dokonce to zařídím tak, aby klíčnice, no její matka, sama všechny pokoje prohledala. Sár. Ano, Kateřina. Dej okamžitě výpoji. Mám zel, Sář. Do večera ti... Pryč, hodí, ano, pryč. Jistě, drahoušku, ale uklidni se. V Klářině šatníku je můj prsten. Klára za nic nemůže. To ona stará. Umře, viď? Takže je to opravdu. Bohužel, je to cholera. Je naděje. Udělám všecko, co je v lidských silách. Však, nedotýkal jste se tady ničeho. Ničeho, milosti, ničeho. Strašná nemoc. Člověk se nikde necítí jistý. Jeden, prosím, jeden. Pospíšila. Dej, vaše dvornost, mesi Ježak. Co já z vás měla? Nic neměla. Pardon. No. Merci beaucoup. Je to všecko? Monsieur Baron. No tak. Tak. Jedem. Prodej všechny šperky a dej postavit jej špitá. Ať po mně něco dobrýho zůstane. Prosím tě. Co to povídáš, Kateřino? Ty je budeš ještě dlouho nosit a tuze ti budou slušet. Bys to chtěla pěkně vyvést. Nechat mě tu samotného i kde pak. Ale ty nebudeš sám. Tebe mají rád. Kateřino, drahoušku. Thank you.
doktor. Musíte něco sníst. Horečky už pominuli. Jen aby nějaká komplikace nepřišla. Žolíku, jíst musíš. Žolíku, jez žolíku. Jen jez. Tady žolíku. Jez žolíku, musíš jíst. Jídlo je síla, víš? I milospaní musí jíst, aby na ní ta nemoc nemohla. Se nenají, ten umře, víš. Dobrého jitra venčuju, milost pane. Pro koho pak trháš kytku? Pro milost paní, prosím. To ti klíčnice poručila? Ne. Ale vždyť paní o tom neví a je tuze nemocná. To je jedno. Jednou se probere a třeba bude mít radost. Každé ráno takhle trhám kytku. Tak pojď, Vojtěchu. Zaneseme jí tu kytičku spolu, ano? Pojď, chlapče. Pane. Pojďte. Co se stalo? To nejlepší. Uzdravuje se. Kateřino. Bohu dík. Ani nevíš, jaký kámen mě spadl se srdce, drahoušku. Tohle jsme pro tebe natrhali spolu, viď, Vojtěchu. A Žolina mě pomáhal vybírat. Děkuji vám. Vám všem. Děkuji. Maškaru sundáš, Vojtěchu. Tatínek ti už je lepší oblečení. Pošli mi sem Josefa. Josefa? Ano, Josefa. Chci s ním mluvit o samotě. Doktore, doktore, prosím vás. Je to pravda. Budu žít. To není žádný svatý, paní klíčnice. To je pohanský amorek. A to je jedno. Však oni si to tam nahoře už přeberou.
inspektore. Jak se vám odměním? To přede mnou neříkejte. Sice si zase něco vymyslím na vaši kapsu a nenechám vás v klidu. Dobrá, dobrá. V Jesenici je. I je všechno v pořádku. Ano, milostivá paní. V pořádku. To je dobře. To je dobře. Protože zítra pojedete do Jesenice. Na můj příkaz. Prosím. Jedna, dva, tři. Já jsem si na jaře udělala píšťalku a tam měla 5 dírek. No já umím jen takovou obyčejnou. To tě naučím. A káču švihat umíš? Trochu. To tě taky naučím. No vidíš, už jsme doma. Je to pravda, nevystřelil si někdo za mě? My bychom ti přece nelhali. No pravda, Vojtíšek by ti nelhal. Děkuji. Pojď, mladý pane. Pojď, Jeníčku, tady seš doma. Pojď, Michal. Podívej. To jsou sloužící. Pojď. Pojď. Už jsou tady. A na co čekáš? Přijel nám syn. A ty tu stojíš. Vítám tě doma, Jeníčku. Víš, kde já jsem? Co stojíš? To je tvůj opravdický tatínek, ty troubo. No. No. Tak to strví. Ano, to jsem já, Jeníčku. A teď tě Vojtěch zavede k mamince. Pojďte, hoši. Pojď, neboj se. To je moc hodná paní. Dá ti ušít nové šaty. Vítám tě, Jeníku. Ty jsi moje maminka. Ano. Pojď blíž. A umíš pohádky? Pohádky? To víš, že umím. A jaké umíš? Spousty. A o červené kalkulce taky umíš? Arci, že umím. Večer ti povím, chceš? Dobře. Už jsem se bál, že tu pohádku bude chtít hned.
Stavím, Jeníčku, stavím, stavím. To víš. Stav kuželky. Ano. Jak se paní zotaví, aby cestu vydržela, musí do Itálie. Pojedeme všichni. Všiml jste si, udělal 6. 6. Blahopřeji. A co bude s Vojtěchem? S Vojtěchem? No, vždyť mu to nic nechybí. Jeníček v něm bude mít báječného společníka. Dnes a jednou sluhu, že? Už zase? Nestačí vám, že chci postavit nemocnici pro chudé? Kdyby neměl nadání, byla by pro něho panská služba dobrodiním, ale... To vám ušlo, že si ho má paní oblíbila. Víc než Žolího. Opravdu pádné přirovnání. No, pojďme za ní. Vojtěchu. A ten myslivec potom rozpáral vlkovi břicho a červená karkulka i babička vyskočili ven. To je krutá pohádka. Jak to je dál? To je všechno. Ten myslivec potom zašil vlkovi do břicha kamení a hodil ho do studny. To se dětem nezvedá žaludek, když to poslouchají. I ne, milost paní. Ten vlk byl zlý. A děti chtějí, aby to dobré nakonec vyhrálo. Co dělá? Koulí kuželky. A představ si, že udělal najednou všech 6. Ale doktor chce s tebou hovořit o Vojtěchově budoucnosti. Měl by studovat, milostivá paní. Kdybyste ráčila tu závěť, co byla v Žolinku v prospěch napsána, na Vojtěcha převést. Ano. Lidé byli stvořeni k obrazu božímu, ne psi. A čím pak bys chtěl být Vojtěchu? Doktorem, jako tady pan Kilián. Ten dovede hodně peněz vydělávat, že? Já bych všem zadarmo pomáhal. Kdo nemá peníze, ten... Tak doktorem. To se dá zařídit, vyčeháno. Arci, že? Ale promiň, my už zas běžíme na kuželky. Jeníček je tam sám. Pojď, Vojtěchu, pojď. Vyhrál jste, doktore. Ne. Vy. Snad. Nikdy jsem nebyla tak šťastná. Možná, že se klamu, ale mám pocit, že mě mají všichni rádi. A dneska večer budu Jeníkovi vyprávět pohádku o červené karkulce. Doktore. Doktore. Jak to, že jsem tak šťastná? Jak to? Protože jste uměla odpustit. Mladý pane! Kde může být? Mladý pane, pojďte se ustrojit na cestu. Už jdeme. Pořád abych je hledala. Ale já chtěl vyjít až tam nahoru. Vylezeš příště, až se vrátíš z té Itálie. Pospěš si. Les, už na tebe čekají. Pojď, Žolíku,
Já ani nevím, kde mi hlava stojí. A ta cizina. Vždyť já tam nebudu ani slova rozumět. To nevadí. Však se naučíš. A taky poznáš svět. Já se tak těším. Počkej. To nech a nic nenos. Teď jsi panská. A to by se nebude po světě stýskat, Klárko. Celý život už jenom tady. Se mnou. Počkej, Kláro. Mám pro tebe ještě svatební dárek. Ale vždyť celou výbavu jste mi radši pořídit. Až ho budeš nosit, tak si vždycky připomeň, že člověk má jenom mezi poctivými své přátelé hledat. Poctivě děkuju, milost paní. Vstupte. Už jsem si myslela, že nepřijdete. Jste se mnou konečně trochu spokojen? Jsem vám velice vděčen. Až se na přezrak vrátíte, nemocnice už bude lidem sloužit. Ale já se ptám, zda jste spokojen. Měl bych být, že? Tady v kraji bylo mnoho pomoženo, ale bohužel není jen tenhle kraj. Jinde budou dál v bídě ostávat. Doktore, vy mi každou radost kazíte. Jak se mám teďka z italského slunce těšit, když jste mi zase připomněl? Právě se z ní můžete těšit. Nemohla jste udělat víc. Vy jste zvláštní člověk. Co mi povíte na rozloučenou? Že jste krásná. Teď po nemoci? Dřív jsem byla hezčí. Máte krásnější oči. Jestli jsou. A tím nenachladnete a vraťte se tam. Vraťte se. Všechno zařídím, spolehněte se. Naschledanou. Tak, pojďte tady. Naschledanou. Naschledanou. Cestu. Má. Naschledanou. Tak co, Vojtěchu? Jak ti jde latina? Těšíš se na studie? Ano, ale bude se mi stýskat. Po zámku? Ne, po mamince. A po tatínkovi. To musíš vydržet. Musíš něčím být, aby si mu dělal radost. A taky milost paní, když ti tak z bídy pomohla. A kdo pomůže těmhle? Thank you.